Je 10.47, posloucháte Evropu 2 s Andrewem a Nestym. Na našem facebookovém profilu jste si možná všimli určité soutěže, kterou tam Nesty postnul. Já sice nevím, o co jde, Nesty, nechceš mi to vysvětlit? No to už je jednoduchý, protože právě teď skrz éter Evropy 2 ty budeš hádat moji pantomimu. Diváci si nadiktovali, jaký tři slovíčka to budou. Jsou tři, to je jediný, co ti můžu říct. No a máš na to 30 sekund. Velice jednoduchý, tak jdem. Sosák, zajíček, velikonoční zajíček má velký zuby. Velký zuby, ne, naštvaný zajíček, kouše, hledá mrkvičku. Má dlouhý sosák, má velký, krátký sosák, je naboulený, ten sosák je divnej, je, ano, jasně, jo, dělat nějaký zvuk, chrochtat, jo, odpočívá, je to super, chrochtat si blahem! Jo! Yes! Yes! Jsme Evropa 2!